Planeta ticha. Konečné řešení koronaviru. Povídka spisovatele Petra Matějčka. V roce 2020 ovládla svět pandemie koronaviru. Lidstvo se snažilo tento vir vyhubit více než 2 roky. Ale nedařilo se. Moderní medicína vyčerpala všechny možnosti. Virus se nepodařilo zastavit. Od materiální snahy se tak svět obrátil k duchovním hodnotám. Jako poslední naději, zejména když jedna z největších duchovních autorit současného světa, Guru Sadha, ohlásil tiskovou konferenci, na které hodlal oznámit konečné řešení, které, pokud mu svět bude naslouchat, učiní přítěž koronaviru během doslova pár týdnů. Guru Sadha měl celosvětové renomé na úrovni tibetského Dalaj Lámy a tak na jeho konferenci dorazili novináři i filmové štáby z těch nejprestižnějších světových agentur. Guru se skromně posadil za konferenční stůl a bez obalu a bez okolků v pokoře a lidskosti, která mu byla vlastní, šel i hned k podstatě věci. Je to jednoduché. Pousmál se. Vy to řešení již máte, ale děláte to tak hloupě, že vám paradoxně podráží nohy. Guru se odmlčel a úsměv z jeho tváře na malý okamžik zmizel. Vypadalo to, že posmutnil nad pošetilostí současné společnosti. Ať se považovala za moderní a vyspělou, v guruových očích byla naivní a mnozí lídři, vůdci, chovali se jako děti na pískovišti. A stejně jako se děti na pískovišti handrkují a hašteří, když si chrání svoje bábovičky vyrobené z písku, také lídři jednotlivých států často místo respektu a spolupráce volili svádlivý tón anebo, nedej bože, přímo válečný konflikt. Lidská společnost na planetě Zemi nebyla svorná. Nebyla jednotná a v tom byla ta chyba. Zde nešlo o globalizaci. Zde šlo o to, aby jeden správný názor, jeden správný čin po vzájemné shodě následovali všichni a svorně. Guru se opět usmál a pravil. Jistě s napětím očekáváte, jaké moudro vám sdělím. Očekáváte spásnou radu moudrého muže, jakýsi zázrak, ale já vás zklamu. Nezdělím vám nic nového. Zázrak z mých úst se nekoná. Jen vám připomenu to,
co již víte. A dám vám malý políček z egoismu. A tento políček může být vaší záchranou. Poslouchejte dobře. Jak jsem již řekl, vy už plán na vítězství nad koronavirem máte. V čem je tedy problém? Ve svornosti, v jednotě. Přemýšlejte o tom. Řekl guru a na chvíli se odmlčil. Všichni přítomní novináři ze všech světových médií se zdáli zaskočeni. Málo kdy je nějaký respondent vyzval, aby přemýšleli. Oni zde byli od toho, aby zapisovali a předávali informace, často zkreslené a zmanipulované, široké veřejnosti. Od přemýšlení zde nebyli. Guru Sádha si byl tohoto faktu dobře vědom a pobaveně sledoval jejich vyděšené tváře. Když se do sytosti napásl té masy novinářů, kteří nevěděli, co dělat, klidným pohybem ruky se vyžádal klid, neb sálem se ozývalo překvapené šumění jedinců, kteří se ptali jeden druhého, co se děje. Guru opět opanoval situaci a jeho mocná aura i charisma moudrosti a zkušenosti, jež prostupovala konferenční sál až do všech koutů, zapůsobila tak, že v nastálém napjatém tichu by bylo slyšet špendlík spadnout. Guru si vychutnal ještě několik dlouhých vteřin zuštěného napětí a pak hlubokým hlasem plným moudrosti vyjevil celou pravdu, celý plán, celé jedinečné řešení toho, jak na dobro skoncovat s koronavirem. Je to opravdu jednoduché a pokud budete opravdu vnímaví k mým slovům, k mému prostému sdělení, a uděláte vše tak, jak řeknu, bude s koronavirem amen během 2-3 týdnů. Všechny kamery, všechny televizní štáby i online live streamy najeli obličej moudrého starce na detail a celá planeta hltala jeho další slova. Co tedy musíte udělat? Poslouchejte dobře. Všichni ve všech zemích této planety se musíte spojit a být svorní. Děláte lockdowny tak, že v jedné zemi jsou v březnu a v jiné v dubnu. Pak povolíte, pak přitáhnete, každý jinak. Zde je mé řešení. Celá planeta si musí stanovit pouhých 14 dnů izolace. Ale pozor, bez mluvení. Je to snad mnoho? V jeden čas celá planeta, všichni lidé uzavřou se do svých domovů, nebudou mluvit. Tím eliminujeme kapénkový přenos na minimum, prakticky na nulu. Vydržíme-li být na pouhých 14 dnů planetou ticha, planetou, kdy se všichni uzavřeme do meditací, k usebrání sama sebe, bez kontaktu s druhými, zvládneme to. V pospolitosti v jeden čas, nikoliv různě, jak to dnes jednotlivé státy dělají. A proto vyzývám všechny státy světa, všechny vlády, všechny autority, všechny lídry. Stanovte jednotný čas 14-denního lockdownu a zbavíte svět společně koronaviru. Je to tak prosté a proto vás vyzývám a prosím, udělejte to. Guru skončil svou řeč. Konferenční sál se na malou chvíli ponořil do obdivného ticha a pak začal šrumec. Bylo jasné, že tiskovka je skončená a veškeré filmové štáby, veškeré tiskové agentury, všichni přítomní novináři a žurnalisté počali horečně dělat svou práci, aby toto geniální řešení předestřeli svým čtenářům, divákům, široké veřejnosti. Guruovo poselství se stalo zprávou číslo 1 ve všech zpravodajstvích a otřáslo světem. Na jeho základě se uskutečnilo setkání všech hlav států planety Země a byl stanoven termín 14-denního lockdownu, celosvětového lockdownu, bez mluvení.
Ve stanovené datum se na 2 týdny ponořila planeta Země do totálního ticha. Stroje byly zastaveny a život byl utlumen. Úřady neúřadovaly, školy neučily žáky a všichni zůstali v bezpečí svých domovů. Těch 14 dnů naděje pro záchranu planety každý obětoval. Našly se drobné výjimky, ale tyto výjimky pak již nemohly ohrozit celkový výsledek. Koronavirus byl během celoplanetární izolace eliminován a zbytkové případy byly nalezeny a lehce vyléčeny. A takto jednoduše, svorností a pospolitým jednáním se svět zbavil koronaviru. Bylo to poprvé v dějinách lidstva, kdy svět postupoval společně jako jedno společenství. A tento akt záchrany se stal základním stavebním kamenem pro vzájemnou toleranci a spolupráci všech národů. Země se stala na 2 týdny planetou ticha. A z toho klidu pak po pouhých 14 dnech vyhřezla opravdová radost a celá planeta společně slavila návrat do svobody a života, který neznal omezení. A jak dopadl náš guru? Možná byste očekávali, že se stal mediální hvězdou a dával jedno oslavné interview za druhým. Byl zván do televizí a po různých show, neb jeho skromný vzkaz, jeho skromný nápad, jednoduché a prosté doporučení všem vládám zachránilo svět. Opak se však stal pravdou. Guru se stáhl do ústraní, do horského kláštera v odlehlé oblasti a se stejně potutelným úsměvem, se kterým sdělil novinářům svůj nápad, věnoval se meditacím a vnitřnímu, silně duchovnímu životu. Ano, a o tom to je. Je jedno, kdo sdělí největší moudro světu. Na osobnosti nesejde. Důležité je, aby svět tyto zázračné myšlenky zachytil, naslouchal jim a dokázal je uvést v život. V případě doporučení našeho guru a sadhy se tak stalo. A svět se díky tomu zbavil problému, se kterým marně bojoval více než 2 roky.